Dobré ráno, dámy a pánové, vítám vás u společného webcastu pravidelného, jak už je naším dobrým zvykem. Připravili jsme pro vás několik témat velmi aktuálních. Moje jméno je Tereza Petrášová, kromě toho, že dnešní webcast moderuji, tak budu mít i jedno z prvních témat, a to se týká dvou aktualit z oblasti mezinárodního zdanění. Jednak stavu implementace takzvané globální minimální daně, neboli také pilíře 2, a druhá velmi aktuální zpráva, zejména pro společnosti, které mají stále ještě nějaké investice v Rusku, a tak jsou to dopady vyplývající ze zařazení Ruska na seznam nespolupracujících států v daňové oblasti. Dalším tématem, opět velmi rozsáhlým, je nová účetní legislativa, připravovaný zákon o účetnictví, nový zákon, téma pojal Miroslav Cigáček. A třetím tématem jsou novinky, novelizace v oblasti kyberbezpečnosti, vyplývající ze směrnice Evropské unie NIS 2. Tématu se bude věnovat David Sýkora. A posledním takovým naším evergreenem, ale velmi populárním, jsou dotační novinky, které shrne Dan Trubela ve vazbě na program Trend. A samozřejmě, jako vždy, můžete pokládat dotazy. Témat je dneska poměrně hodně. Pokud se k dotazům dostaneme na konci pravidelného webcastu, tak se budeme snažit zodpovědět. Případně se potom vrátíme s odpovědí na individuální bázi. A rovněž na konci bude krátký feedback, zpětná vazba, kde bych vás poprosila o zodpovězení otázek, protože nás potom motivují k tomu jednak se zlepšovat a jednak vidíme, co se vám líbilo a jaká témata vás zajímají. A nyní se pojďme krátce podívat právě na pilíř 2. Pilíř 2, jak naznačuje i téma, pro ty z vás, které se tomuto tématu úplně nevěnují, a tak je vlastně druhá noha mezinárodně daňové reformy, reformy v oblasti mezinárodního zdanění, která by měla vést k tomu, že budou lépe podchyceny moderní trendy ekonomiky, digitalizace, vlastně moderní ekonomika na bázi různých digitálních produktů, na bázi webových služeb, na bázi spotřebitelských služeb a podobně. A pilíř 2 vlastně se týká zavedení globální minimální daně na úrovni efektivního zdanění 15% a měl by se to týkat všech skupin s obratem nad 750 milionů euro, což je vlastně obrat nastavený i pro country by country reporting a různé jiné povinnosti. Ten koncept, na kterém pracuje už několik let OECD, a tak se vlastně dofinalizoval v minulém roce. Bylo k tomu publikováno několik zpráv, ale výkladově, protože to téma je velmi rozsáhlé a komplexní, tak se vlastně pořád dotahují různé věci, jednak které se budou týkat nějakých standardů, třeba podoby formulářů nebo těch dat, které tam budou reportované, které budou potřeba pro výpočet, tak ale i různých výkladů a podobně. Mezičase Evropská unie se rozhodla, že tady to opatření implementuje prostřednictvím směrnice o zajištění globální minimální úrovně zdanění nadnárodních skupin podniků. A tato směrnice byla po různých peripetích schválená na konci roku a v současné době jednotlivé členské státy mají v podstatě rok na to, aby implementovali tady tu směrnici do svého právního řádu. Jaký je stav? Vlastně ta transpozice by měla proběhnout do konce roku 2023. Některé státy už publikovaly návrhy, mají je v legislativním řízení, třeba Německo, Holandsko. U některých vlastně ještě se na tom pořád pracuje, mezi nimi je i Česká republika. V podstatě některá ta ustanovení by měla být účinná už, nebo většina jich od roku 2024, některá od roku 2025, ale primárně se cílí na ten rok 2024, s tím, že samozřejmě ta reportovací povinnost podávat to globální přiznání potom bude ještě nastavená po dalších měsících, zatím se pracuje teoreticky s časovým údajem 18 měsíců a po uplynutí vlastně toho prvního relevantního období.
Co jsme se bavili se zástupci ministerstva financí, tak předpokládaný časový rámec, kdy dojde ke zveřejnění toho návrhu k připomínkám, bude asi v polovině května 2023. Usilovně na tom pracují a zatím se snaží neodchylovat se od textu té směrnice. Nicméně sami přiznali, že když byl publikován český text té směrnice, tak úplně nejsou šťastní s některými termíny. A snaží se vlastně nějakým způsobem i ty termíny tak uchopit v češtině, a aby to bylo lepší než je ten oficiální překlad. To samozřejmě bude vést k dalším dohadům, jako co tím bylo úplně myšleno. Budem doufat, že se to podaří na to nějakým způsobem napasovat, protože už tak je to velmi komplexní. V České republice by se to mělo implementovat jako samostatný zákon, protože není úplně čas a možnost provazovat to se stávajícím zákonem o daních z příjmu nebo s účetní legislativou, která, jak víte, je samostatným tématem a chystá se nový zákon. To znamená, ten samostatný zákon má zatím pracovní název a zákon o dorovnávacích daních. A pro ty z vás, které se tomu tématu věnují, tak je jasné, že to bude poměrně velký oříšek, bude to velmi komplexní a pak samozřejmě závisí na tom, jestli budete v pozici té konsolidující entity nebo budete v pozici dceřiné společnosti, která nějakým způsobem bude reflektovat to domácí zavedení, to pravidla a ten reporting té skupiny podle země, kde bude ta konsolidující entita. V rámci komplexity výpočtu samozřejmě největším problémem bude to, abyste se vám podařilo napasovat ta zdrojová data, ze kterých ten výpočet vychází. Něco je navázáno na IFRS přístupy nebo logiku těch mezinárodních standardů, ale jsou tam různé úpravy, kritéria, tak aby se vlastně došlo k výpočtu té efektivní daňové sazby, tak se musí dělat různé korekce jednak v čitateli z pohledu toho, které ty daně je tam možné zohlednit, jak se bude přistupovat třeba k metodice odložené daně a jejich úprav, jak se bude zacházet se ztrátami, jakým způsobem tam budou nebo nebudou vstupovat takzvané dovolené odpočty, což je v České republice případ zejména investičních pobídek a odpočtů na výzkum a vývoj nebo odborné vzdělávání, kde v podstatě ten koncept té globální minimální daně úplně neuznává jako dovolené ty odpočty, které čistě se odčítají a snižují splatnou daň. A to znamená, tady je to zatím trošku problematické a ministerstvo financí s ministerstvem průmyslu a obchodu aktuálně řeší, jestli se v tomto budou dělat nějaké změny nebo ne. Zároveň ve jmenovateli vlastně bude hodnota celkového toho globe příjmu. A důležité je si říct, že vlastně ten koncept pracuje s tím přístupem per country, to znamená po jednotlivých zemích, což třeba v případě České republiky je trochu problematické, když neumožňujeme daňovou konsolidaci, neznáme tady ten přístup, takže se bude muset ministerstvo popasovat i s tím, jak k tomu procesně přistoupit v České republice. Zatím se počítá s volbou nějakého společného zástupce a nastavením určitých kritérií, jak se případně potom ta do odvedená daň, která nebude vlastně v té výši za celou Českou republiku přesahovat těch 15%, tak jak se rozdělí mezi ty jednotlivé entity. Myslím, že nás tady v té oblasti čeká poměrně dost zajímavý květen, červen, červenec a srpen, možná i a další nadcházející sezóna, až se budeme pasovat tady s těmi novými pravidly. Uvidíme, jakmile bude známý ten návrh, výjde k připomínkám, tak budeme nějakým způsobem publikovat i ty zásadní koncepty, budeme se k tomu snažit dělat školení a nějakým způsobem se snažit popasovat, jak k tomu přistupovat. Určitě ale už teďko doporučujeme, pokud se to vašich skupin týká, zejména popasovat se s tím
kde a jak sbírat a v rámci kontrolingu právě ta zdrojová data, tak a abyste vlastně potom už měli napasované ty věci tak, jak je potřeba. I když se to jmenuje globální minimální daň, tak z toho, co zatím vidíme z těch zkušeností, tak to bude velmi provázané právě na skupinový reporting, kontroling a finanční oddělení. To znamená, není to jenom o daňařích, ale bude to práce právě hodně s účetnictvím, konsolidovanými daty a těmi konsolidovanými závěrkami. A druhé téma, které jsem dneska chtěla zařadit na, téma, na, na dnešní webcast, je zařazení Ruska na takzvaný seznam zemí nespolupracujících v daňové oblasti, zkráceně EU Blacklist. Je to seznam, který publikuje Evropská unie. 14. února tam bylo přidáno Rusko. Asi z geopoliticky objektivních důvodů, že tam ta spolupráce k tomu nedochází. A mimo jiné také Kostarika, Britské Panenské ostrovy a Marshallovy ostrovy. A z historie tam zůstává spousta těch zemí, které jsou vnímány spíš výslovně jako by daňové ráje. Uvádím tu Panamu, Bahamy a podobně, protože s oběmi zeměmi máme smlouvu o zamezení dvojímu zdanění, ale jsou tam i další ostrovní jurisdikce. Tady ten seznam se aktualizuje dvakrát do roka, většinou v únoru a v říjnu. A co je podstatné, tak v rámci české legislativy jsou na to navázány dvě sankční nebo řekněme protizneužívací opatření. První je takzvaná automatická fikce aplikace CFC pravidel pro zdanění ovládaných zahraničních společností podle paragrafu 38 FA odstavce 2. A druhou tou sankční povinností, nebo řekněme tou protizneužívací, je vlastně povinnost vyplývající z výměny informací, zkracující se jako DAC 6, oznamování různých schémat uspořádání, které naplňují určité rysy. A v podstatě jedním z těch charakteristických rysů nebo situací, kdy by mělo k tomu reportingu docházet, tak je uspořádání, které zahrnuje odpočitatelnou přeshraniční platbu právě do těch jurisdikcí, do těch zemí, které jsou uvedeny tady na tom seznamu. Samozřejmě ostatní státy na to mají navázány tady na ten seznam také různé sankční věci, třeba vyšší sazbu srážkové daně a podobně, to znamená, pokud by se vás to ve skupině týkalo, je potřeba tady to ověřit i v jiných státech. To, co je pro nás zásadní teďko a řešíme to s klienty, tak to je vlastně vazba na ty ovládané společnosti primárně v Rusku, protože to může dopadat na spoustu českých subjektů. Teďko to zjednoduším, ten termín je ovládající společnost, ale navážu to jakoby na mateřskou nebo společnost nahoře na úrovni té struktury, která se přímo nebo nepřímo podílí na 50% podílu ve společnostech, které jsou uvedeny na tom seznamu. Aktuálně budu mluvit o Rusku, to znamená, pokud máte dceřinou společnost, ať už přímo nebo nepřímo drženou z více než 50% v Rusku, tak se automaticky aplikují tady ty CFC pravidla. A to, co je důležité, tak to je, že se aplikují nejenom na takzvané rozhodné pasivní příjmy, což je princip těch CFC pravidel jako takových, ale ve vazbě tady na ten seznam se vlastně aplikují na aktivitu nebo na činnost celé té společnosti a nakládání vlastně s majetkem té společnosti, ze kterých plynou v daném zdaňovacím období příjmy. Pak se na to vlastně jeví, jako kouká tou fikcí, jako by byly uskutečněny tou českou společností na území České republiky. A to znamená jakoby fikce předanění, dodanění těch případných příjmů. Ty CFC pravidla přišly do české legislativy po roce 2020 jako součást protizneužívací směrnice ATAD a do současné chvíle s tím nebyl úplně jakoby velká praktická zkušenost a ani moc pokyny vzhledem k tomu, že se to bralo spíš jako preventivní protizneužívací
pravidlo ve vazbě jako k příjmům pasivním, které plynou z těch daňových rájů českým subjektům. Nicméně tady to zahrnutí toho Ruska vlastně způsobilo, že spousta výrobních faktických společností, které vlastně jsou drženy v Rusku a v současné chvíli vzhledem ke geopolitické situaci, to nelze úplně jako nějakým způsobem se toho jednoduše zbavit, prodat a podobně, tak budou muset řešit dopad tady těch pravidel. Tady je potřeba, a vidíte to tam i podtržené, že vlastně zásadní je okamžik skončení zdaňovacího období jednak té české společnosti, ale primárně té zahraniční ruské společnosti. To znamená, pokud vlastně je zdaňovací období navázáno na kalendářní rok, tak bude zásadní update aktualizace toho seznamu v říjnu. Asi nelze předpokládat vzhledem k situaci, že by Rusko z toho seznamu vypadlo, to znamená, pak bude opravdu potřeba se připravit na to, jakým způsobem přistoupit ke korekcím v daňovém přiznání, co vlastně bude potřeba udělat i vzhledem k té situaci, která tam probíhá, k nějakým činnostem, jestli jsou tam jenom nějaké finanční zisky, například kvůli kurzovým rozdílům, nebo jestli tam opravdu jsou generované nějaké aktivní obchodní příjmy, jakým způsobem se to vlastně přeúčtuje nebo dodaní, nebo ta fikce provede v tom daném případě. Měli jsme i pár případů tady klientů, kteří mají hospodářský rok, například, že končil v březnu, a z březnu teďko roku 2023, tam je zásadní právě teďko ten únorový update a měli by se tady s tím nějakým způsobem popasovat právě také s ohledem na tu svoji situaci. Co se týká těch povinných DAC 6 oznamovacích uspořádání, tam je potřeba samozřejmě, aby ta situace naplňala nějaké parametry toho uspořádání. Není to automaticky na to, že platíte něco do Ruska a tak byste to měli reportovat podle DAC 6. Ještě to musí naplnit ty parametry toho uspořádání a to, že vlastně s tím souvisí nějaká odpočitatelná přeshraniční platba. Zase může to být navázaný případ na případ, nicméně GFŘ obecně s tím výkladem uspořádání to vykládá trošku šířeji. V podstatě, i když jsme s nima zatím nezávazně konzultovali, tak říkali, že platba sama o sobě a tu oznamovací povinnost nespustí. Důležitý je naplnit ty parametry uspořádání tady potom dni, potom 14. únoru, respektive 21. únoru, kdy to bylo publikované. Takže dojde vlastně k nějakému novému modelu nebo zásadní úpravě třeba toho modelu nebo smluvní dokumentace a podobně. Tak, doufám, že jsem vás tím ještě úplně nevyčerpala. Témata jsou obě dvě poměrně složitý. Ne všech se můžou týkat, ale doporučujeme opravdu ověřit, jestli to Rusko, ať už přímo, nepřímo, v té skupině pod tou českou entitou není. Tak a dovolím si předat slovo Mirkovi Zigáčkovi a tématu nového zákona o účetnictví. Děkuji. Také děkuji, vítám vás na dnešním webcastu, vážení účastníci, zdravím z Jižní Moravy, kde panuje tedy aprílové počasí se vším všudy. A téma nové účetní legislativy uvedeme na úvodním slajdu, kde tedy vidíte časovou osu. My se momentálně nacházíme mezi tím zeleným a červeným textem. Zelený text představuje zveřejnění navrhovaného textu nového zákona o účetnictví do připomínkového řízení, které proběhlo v závěru roku 2022. Červený text označuje předpokládané datum účinnosti nové účetní legislativy. Když hovoříme o nové účetní legislativě, máme tím na mysli tedy zákon o účetnictví a navazující prováděcí vyhlášky a české účetní standardy, které tedy nejsou považovány a nebudou považovány za závazné, ale budou dávat doplňující návod pro praktickou aplikaci nové účetní legislativy. A nová účetní legislativa, tak jak i plyne z této tabulky, tak je velmi robustní proces. Víte, že po 30 letech, kdy platil zákon o účetnictví a prováděcí legislativa, ať už to byly vyhlášky nebo opatření, postupy účtování a podobně, tak už dostatečně nereaguje na stávající trendy, přestože není špatná
a tak potřebujeme se posunout více kupředu a to by měla nová účetní legislativa odrážet tak, aby byl akcentován požadavek a využití účetní závěrky, tedy reportingu jejími uživateli. Poprosím další slide. Co tedy tou novou účetní legislativou máme na mysli? Je to tedy nový zákon o účetnictví. Ten by na rozdíl od stávajícího zákona o účetnictví měl obsahovat tzv. Koncepční rámec. Je to úvodní část toho nového zákona, kde jsou obsaženy různé definice, předpoklady, principy, které jsou velmi explicitně na rozdíl od stávajícího zákona pojmenovány. Takže opatrnost, předpoklad trvání účetní jednotky a podobně, toto všechno je tam jasně, srozumitelně a v návaznostech pojmenováno. Konkrétní definice mohou být předmětem ještě nějakých připomínek, které ministerstvo financí se sbíralo v rámci připomínkového řízení, takže nebudeme se jimi dnes zabývat, ale jakmile bude známo finální znění přijatého zákona o účetnictví, tak určitě připravíme webcasty a semináře, kde si všechno společně rozebereme. Na nový zákon o účetnictví budou navazovat vyhlášky. Vyhlášky budou uchopené trošku jinak. Budou zvlášť sada vyhlášek pro soukromý sektor. Tady je potřeba říci, že ta hlavní prováděcí vyhláška pro podnikatele bude společná i pro nestátní neziskové organizace. Bude samostatná vyhláška pro hotovostní účetnictví. Hotovostní účetnictví je tedy něco, co nahrazuje nynější jednoduché účetnictví. A pokud jde o sadu vyhlášek pro veřejný sektor, tak zase tady bude vyhláška pro inventarizace a některé další specifické postupy. Konzolidace, sestavování konzolidované účetní závěrky bude pravděpodobně obsaženo v samostatné vyhlášce anebo bude součástí té sady pro soukromý sektor. České účetní standardy, jak už jsem zmínil, také doplňující část české účetní legislativy a nebudou závazné, ale budou dávat určitá vodítka. Zatím je potřeba říci, že v rámci toho připomínkového řízení byl zveřejněn tedy pouze text zákona o účetnictví, komentář ministerstva financí k těm prováděcím vyhláškám byl zveřejněn v dokumentu, který je nazván jako teze k prováděcí legislativě. Jak se říká, ďábel spočívá v detailu, takže uvidíme, jakým způsobem bude to, co je obecně zakotveno v zákoně o účetnictví, který i nadále bude společný pro všechny typy účetních jednotek, tak jaký detail bude pak obsažen v těch prováděcích vyhláškách. Na to si ještě musíme chvíli počkat. A z toho, jakým způsobem nebo v jakém momentu se dneska nacházíme, tak vychází i několik dalších slajdů, které jsme pro vás připravili. Je to tedy jenom ochutnávka toho, co nás v rámci nové účetní legislativy čeká. První oblast, která může přinést pro některé z vás určité změny, tak je vymezení účetních jednotek. Zákon o účetnictví obsahuje taxativní výčet a co je možná to nejzajímavější, že tedy pobočky zahraničních entit z Evropské unie, které jsou daňovými rezidenty na území České republiky, nebudou účetními jednotkami, tak jak tomu bylo doposud. Předpokladem je tedy, že nebo vyplývá to ze skutečnosti, aby nepodléhali dvojí administrativní zátěži reportování v České republice a v zemi svého zřizovatele. Pokud jde o rozsah vedení účetnictví, celý zákon o účetnictví je koncipován tak, aby podporoval zejména účetní výkaznictví, a to účetní výkaznictví samozřejmě vzniká z účetnictví. Oproti stávající účetní legislativě, která více zdůrazňuje právě ty potřeby toho účetnictví a ze kterého pak vyleze tedy to samotné výkaznictví. Ty požadavky, které jsou obsažené v zákoně účetnictví, tím, že je to obecná norma společná pro všechny účetní jednotky, tak jsou tedy
v zásadě stejné. A samozřejmě i nadále pracuje s kategorizací účetních jednotek a s různými typy účetních jednotek tak, aby ty požadavky odrážely potřeby, kterým je i Česká republika vázána v rámci Evropské unie a neobsahovaly nadměrnou administrativní zátěž. Podstatnou novinkou, na kterou jsme doposud nebyli zvyklí v rámci statutárních účetních závěrek, tak je možnost použít jinou měnu než českou korunu pro sestavení účetní závěrky. Měla by to být takzvaná funkční měna, což je měna, ve které účetní jednotka uskutečňuje převažující část svých transakcí. Je zřejmé, že tedy některé sektory asi uvítají tady tuto novinku. Například celý automobilový průmysl v podstatě funguje ve funkční měně euro. A pro ty z vás, kterých se týká cestování reportingových balíčků, tak víte, že v mnoha případech přepracováváte to statutární účetnictví nebo vedete duální účetnictví i v eurech pro potřeby reportingu do skupiny. Tak, pojďme na další slide, prosím. Otázka povinného použití IFRS, standardu IFRS ve znění přijatém Evropskou unii pro finanční instituce, dále samozřejmě pro obchodní korporace, které mají emitované cenné papíry k obchodování na evropském regulovaném trhu. A samozřejmě novinkou je tedy, to byly v podstatě u těch emitentů, to není zas tak změna, a novinkou je, že pokud má mateřská společnost povinnost sestavit individuální účetní závěrku dle IFRS ve znění přijatém Evropskou unii, tak se staví i konsolidovanou účetní závěrku. Finanční instituce čeká si tedy ta největší změna, musí se na to připravit, srovnávací údaje a tak dále, plnohodnotné IFRS účetnictví a výkaznictví. Pokud jde o dobrovolné použití IFRS, tak tady vlastně účetní jednotky, které jsou součástí konsolidačního celku, ve kterém probíhá konsolidace dle IFRS ve znění přijatém Evropskou unii, tak mohou sestavit svoji individuální závěrku a stejně tak mohou postupovat daňové subjekty, jejichž daň z příjmu spravuje specializovaný finanční úřad. Pro ostatní společnosti, myšleno tedy mateřské, které mají povinnost sestavovat konsolidovanou účetní závěrku dle českých účetních předpisů, tak je možnost použít IFRS ve znění přijatém Evropskou unii. Co je potřeba říci k tomu použití IFRS? Předpokládá se, že také daňový základ bude možné stanovit na základě IFRS, to znamená, nebude tam taková komplikace jako ve stávající legislativě, že účetní jednotka stanovuje základ od účetnictví, jako kdyby bylo vedeno podle českých účetních předpisů, nikoli podle IFRS. Poprosím další slide. Konsolidace. U konsolidace je hned několik upřesnění a novinek. Jednou z nich je tedy, že rozsah a osvobození konsolidace se bude řídit podle české účetní legislativy. Zákon o účetnictví, nový zákon o účetnictví obsahuje i některé pasáže, které naopak zase z hlediska účetně technického explicitně stanovují, že v některých oblastech se nepoužijí definice obsažené v tom koncepčním rámci pro konsolidované účetní závěrky sestavené podle IFRS ve znění přijatém Evropskou unií. Povinnost sestavit konsolidovanou účetní závěrku se bude vztahovat nově i na družstva. V aktuálním návrhu zákona je tedy obsažena povinnost nebo zakotvena povinnost konsolidace jen pro takzvané velké skupiny účetních jednotek. Ve stávající účetní legislativě se povinnost konsolidace týká středních a velkých skupin účetních jednotek. Uvidíme, jestli to ustojí vlastně připomínky, které ministerstvo pozbíralo. Co je také poměrně jasné, zřejmé a v pořádku je, že součástí konsolidované účetní závěrky bude také konsolidovaný přehled o peněžních tocích
a přehled o změnách vlastního kapitálu. Jak jsem již říkal, nová účetní legislativa má více akcentovat účetní výkaznictví neboli reporting, které samozřejmě vzniká na základě kvalitně vedeného účetnictví. Kvalitně vedené účetnictví dneska už není jenom v účetních knihách papírových, samozřejmě jak tomu bylo ještě počátkem 90. let, je to převážně v softwaru, doklady mnohdy neobíhají papírově už, takže všechny tyto trendy jsou zakotveny v té technické, účetně technické části nového zákona o účetnictví. Měnit se bude i oblast oceňování. Tady očekáváme zavedení současné hodnoty, tedy diskontování. Reálná hodnota v aktuálním návrhu zákona o účetnictví je odkázána plně do IFRS. Lze předpokládat, že toto bude muset být nějak ještě zpřesněno, protože ta zátěž z použití reálné hodnoty pro některé menší účetní jednotky by byla nadměrná. Nově je v zákoně účetnictví jsou zakotveny různé složky pořizovacích nákladů aktiv a dluhů a stejně tak možnost zanést do ocenění aktiva rezervu na rekultivaci v zásadě po ukončení životnosti toho aktiva, kterého se týká. Poprosím další. Tady máme už jenom heslovitě některé další změny. V rámci kategorizace stávající návrh zákona o účetnictví zpřesňuje definici čistého obratu. Na rozdíl od aktuální platné verze zákona o účetnictví, kde čistý obrat je vymezen třídou 6, tak v tom návrhu se pracuje v podstatě jenom s účtovou skupinou 6.0, tedy čistý obrat by nebyl zatížen jednorázovými transakcemi, jako je prodej majetku a podobně. Nový zákon o účetnictví obsahuje velmi rozsáhlou pasáž týkající se výkaznictví, je tam obsaženo reportování nefinančních informací, zprávy o platbách správním entitám, zprávy o daních z příjmů a podobně. Změna se očekává také v souvislosti s tím, čemu dnes říkáme mimořádná účetní závěrka. Je to tedy jiná závěrka než ke konci účetního období. Bude se pracovat jenom s pojmem mezitímní účetní závěrka a mezitímní zahajovací rozvaha. Budou to tedy buď pravidelně sestavované výkazy, například pololetní, anebo jednorázově, například v souvislosti s přeměnami. Asi jste zaznamenali také širokou diskuzi o změně limitů pro povinný audit. Uvidíme, jestli tyto budou posunuty až na úroveň středních účetních jednotek, anebo tedy jakýmsi způsobem navýšeny v rámci kategorie malých účetních jednotek. Je potřeba zmínit, že nová účetní legislativa úplně jinak pracuje s přestupky a tedy i se sankcemi. A specificky bych upozornil na to, že v zákoně účetnictví je pojmenován přestupek zkreslování finančních informací. Sankce jsou uchopeny v novém zákoně účetnictví tak, že na rozdíl od stávající legislativy, kde byly stanoveny převážně procentem z úhrnu aktiv, z bilanční sumy, tak nyní jsou stanoveny konkrétní částkou za konkrétní přestupy, kdy ta částka představuje maximální částku. Vidíme tady hodnoty 100, 10 tisíc, 50, 200 tisíc, 5 milionů, 10 milionů a i v některých případech jsou to částky stanovené procentuálně. Tak další slide. A toto je jenom shrnutí tedy, co nás čeká. Ministerstvo s pracovní skupinou dokončí nový zákon o účetnictví, navazující vyhlášky a české účetní standardy. Nevyhnutelně v návaznosti na účetní legislativu se bude muset změnit také daňová legislativa. Zákon o přeměnách, budou určitě nějaké změny v obchodním právu, v zákoně o obchodních korporacích. Klíčové bude, jakým způsobem budou
nastaveny přechody mezi aktuálním režimem a tedy tím novým režimem, ve vazbě na použití některých účetních metod, nových prvků oceňování, anebo ve vazbě také na leasingy. O těch jsem zatím nehovořil, ale předpokládá se, že takzvaný finanční leasing, a uvidíme, co přesně to bude, jestli to bude leasing, který je blízký standardu IAS 17 nebo IFRS 16, nebo tedy bude to spíše opravdu finanční leasing, tak jako známe z českého účetnictví, tak tyto budou nově vykazovány na rozvaze jako aktivum a související závazek. To je to, co nás čeká v příštích týdnech a měsících do konce roku a budeme se těmto novinkám nadále věnovat v našich webcastech a seminářích, na které vás pozveme. Za mě je to v tuto chvíli všechno a předávám slovo dále. Děkuji za slovo. Mé jméno je David Cíkora a já si dovolím navázat správně technickým tématem v oblasti novelizace v oblasti kyberbezpečnosti. V podstatě o co se jedná, tak na konci minulého roku byl na poli Evropské unie přijat nový předpis se známý pod zkratkou NIS 2, což je Network and Information Security. A dvojka znamená, že se jedná o vlastně novou směrnici, která navazuje na předchozí směrnici NIS. V rámci tady toho krátkého výstupu bych vás chtěl právě seznámit s tím, proč se tady ta nová úprava přijala, jak bude implementovaná v rámci České republiky, jaké nové povinnosti přinese a komu, a samozřejmě, jaký jsou specifika v rámci české oblasti, proč je potřeba se tím zaobírat spíš dřív než později a jaká je nějaká časová osa celé tady toho snažení. Co se týče důvodů, proč Evropská unie vlastně přišla tady s tím nápadem, tak je, že doba se mění. Doba se mění právě v oblasti informační bezpečnosti, neboť vlastně ransomwareové útoky, hrozby sociální inženýrství, malware, nebo hrozby pro dodavatelské řetězce se zvyšují v podstatě jakoby nějakou jako geometrickou řadou. A cílem té směrnice NIS 2 je zvýšit úroveň kybernetické bezpečnosti. A to se má týkat zejména klíčových odvětví, řekněme nějaké jakoby kritických oblastí pro chod státu, pro chod veřejných věcí, jako jsou bankovnictví, zdravotnictví, energetika, doprava, ale i dalších oblastí, které nemusí být nutně patrné na první pohled. Dalším vlastně cílem celé směrnice je zlepšení spolupráce napříč Evropskou unii, nebo samozřejmě ty kyberhrozby jsou sdílené vlastně napříč celou EU. A zároveň hlavním a klíčovým postavením je dát do ruky těm jednotlivým regulovaným subjektům nějaké standardy, které by měly být dodržovány tak, aby se plošně ta bezpečnost a úroveň zabezpečení zvednula. A samozřejmě tím, že se zvýší zabezpečení v oblasti kyberbezpečnosti, tak by to mělo mít i pozitivní dopad na ochranu osobních údajů z hlediska nějakých jako technologických opatření na úrovni jednotlivých správců osobních údajů. Co se týče české implementace, protože to je pro nás klíčová, neboť samotná NIS 2 není velmi konkrétní a hodně z těch povinností potom přenáší na jednotlivé státní organizace v jednotlivých členských státech, tak je potřeba si říci, co vlastně ten nový zákon o kybernetické bezpečnosti přinese. V současné době ten zákon o kybernetické bezpečnosti existuje, nicméně dopadá na velmi jako úzký okruh subjektů, zejména z veřejné správy a v rámci soukromého sektoru je velmi jako omezeně použitelný. Nový zákon o kybernetické bezpečnosti má za cíl vlastně združit dosavadní jako roztříštěnou úpravu těch povinných osob do jedné poskytovatele regulované služby.
ty jednotlivé povinnosti a ustanovení toho zákona se týkají jeho hlavních adresátů, jak veřejnoprávních, tak soukromoprávních, a jsou v rámci toho zákona, tak jak je nyní navržený, logicky uspořádaný tak, aby ty důležité povinnosti byly na začátku a význam, který je nějakým způsobem menší, nebo nějaké výjimky jsou potom ke konci. A to, co je potřeba říct, je, že poskytovatel regulované služby musí podle zákona naplňovat kritéria dané vyhlášku o regulovaných službách. To znamená, že NÚKIB v souvislosti se zveřejněním návrhu zákona zveřejnil i seznam 8 vyhlášek a jejich obsah, který se vlastně dotýká toho, jak se ten zákon má provádět. A zrovna vyhláška o regulovaných službách stanovuje regulované služby a jejich kritéria. To znamená, pokud kritéria naplněna nejsou, organizace nemůže být poskytovatelem té regulované služby. Zákon stanoví, že vlastně kritéria jsou dvojího druhu pro identifikaci a pro určení. V případě, že jsou naplněna vlastně ta kritéria pro identifikaci, ta samotná organizace nebo společnost provádí to posouzení a následnou vlastně registraci sama. Naopak v případě kritérií pro určení s ní vede právě úřad správní řízení o tom určení. O tom, co se vlastně rozhodne, zda ta organizace spadá nebo nespadá pod regulaci zákona, tak vlastně tomu poskytovateli zákon a ta vyhláška následně přiděluje takzvaný režim povinností. A režimy jsou dva, režim vyšších a nižších povinností. Každý má svoji separátní vyhlášku. A každý poskytovatel služby má ve výsledku pouze jednu nebo jeden režim a ten stanovuje, jaké povinnosti mu z zákona plynou. A nyní se pojďme dostat vlastně do těch konkrétních povinností poskytovatele regulované služby. A základní povinností je hlásit údaje. V podstatě to souvisí také s vyhláškou o portálu NÚKIB, což má být nějaký interface komunikace s úřadem, a stanovit rozsah řízení kybernetické bezpečnosti. To znamená v podstatě říct si rozsah, obsah a nějaký přístup i procesní, technologický, jak řídit bezpečnost ve firmě. Následně je potřeba vlastně zavádět bezpečnostní opatření a ty souvisí právě s těma vyhláškama, zdali je ten subjekt v režimu vyšších nebo nižších povinností. Podle toho ty bezpečnostní opatření, která jsou mu uložena, mají vyšší nebo nižší úroveň. To je v podstatě, řekněme, nějaká jakoby prevence před hrozbami a před útoky. Naopak v podstatě jako reakce je potom hlášení kybernetických bezpečnostních incidentů a ty mají mnohem přísnější rámec v rámci právě vyšších povinností. Zároveň se to vztahuje vůči, řekněme, zákazníkům nebo osobám, jichž se to týká. To znamená o těch incidentech, ale i o hrozbách je potřeba informovat ty zákazníky a následně provádět protiopatření. Protiopatření vyplývají ze zákona a nebo z rozhodnutí úřadu a mají v podstatě tři úrovně fungování. A to znamená, buď se jedná o výstrahu, varování anebo reaktivní opatření. Úřad vydává vlastně výstrahu v podstatě jako reakci na něco, že se něco stalo, a má to spíše informativní charakter. Potom vydává varování v podstatě před nějakou hrozbou nebo jako upozornění na zranitelnost. A ty varování mohou být různého typu, není to jakoby předem stanoveno, může se jednat o varování vůči konkrétním poskytovateli, konkrétní technologii, varování vůči nějakému vektoru útoku, který může nastat. A následně vydává reaktivní protiopatření, což je v podstatě reaktivní opatření sloučené do jedného, ale je to v podstatě už jako rozhodnutí úřadu v rámci konkrétního řízení s konkrétním subjektem. Dále upravuje nově vlastně stav kybernetického nebezpečí. A to kybernetické nebezpečí nebo ten stav by měl
být vlastně sladěn se stavem nebezpečí podle krizového zákona, akorát právě v oblasti kyberbezpečnosti nebo nebezpečí v úrovni, řekněme, informačních systémů. Další oblastí, kterou je potřeba věnovat pozornost, je vlastně rizikovost dodavatelů a je mechanismus jejichho prověřování. Vlastně s řízením dodavatelského řetězce a vlastně celého jeho fungování můžou vznikat strategické hrozby, které nějakým způsobem bude potřeba minimálně v rámci vnitřního řízení společnosti pokrýt. V podstatě, co se týče toho, jak je potřeba se k tomu dostat, je vlastně neváhat. A to je z jednoho důležitého úhlu pohledu, že vlastně celá tato oblast je potřeba řešit vlastně s odborníky na IT bezpečnost, případně nějakými odborníky v rámci obecně IT architektury a podobně. A v současné době na trhu vlastně ten počet těch odborníků je velmi, velmi malý a jedná se v podstatě jako o nedostatkové zboží. Tím pádem v podstatě společnosti, které budou váhat s nějakou implementací a snahou dostat se do souladu tady s tou regulací, mohou následně mít problém. A to právě z hlediska jako technického know-how. A dalším důvodem, proč je potřeba to řešit spíš dřív než později, je ten, že nový zákon má mnohem širší pole působnosti a současně ještě před zveřejněním zákona si Český úřad pro Národní úřad pro kybernetickou informační bezpečnost dělal v podstatě nějaký checklist nebo nějaký krátký výzkum a vlastně zhodnotil, že minimálně podle nějakých předběžných čísel by měla regulace dopadnout na více jak 6 000 společností v rámci České republiky. A v neposlední řadě bych se chtěl dotknout vlastně odpovědnosti statutárního orgánu. Nejenom kvůli tomu, že ta regulace sebou samozřejmě přináší sankce ve veřejnoprávní oblasti, to znamená sankce za nedodržení nebo za v případě nějakou jako nějaký nesoulad s tou regulací, který může vzrůst až do 2% celosvětového obratu, případně do 10 milionů, záleží na tom, která oblast nebo která ta hodnota je vyšší. Nicméně přímo umožňuje nechat pozastavit výkon řídící funkce fyzické osoby v rámci společnosti. O tom to může rozhodnout soud právě na návrh NÚKIBu a může se dotknout právě řídících funkcí v rámci společnosti. Jo, to znamená, pokud se v rámci jakoby řízení před NÚKIBem dojde k tomu, že konkrétní osoba nějakým způsobem pochybila v rámci výkonu své funkce, tak NÚKIB může dát návrh soudu na pozastavení této funkce. Co se týče nějaké časové osy, tak v současné době bylo ukončeno připomínkové řízení v rámci, řekněme, jakoby veřejné konzultace nad současným zněním zákonů a vyhlášek a čeká se vlastně přesun do vlastně na vládu a potom následně do poslanecké sněmovny, přičemž plánovaná účinnost je od roku 2024, pravděpodobně buď od 1.1. nebo 1.7., ale přikláníme se spíš k variantě, že se bude jednat o 1.7.2024. To je za mě vše a rád bych nyní předal slovo Danovi Trubovi k dotačním novinkám. Dobré dopoledne i za mě. Pojďme se spolu rychle podívat na novinky v oblasti dotací. Tou nejzajímavější, kterou jsem vybral pro dnešní webcast, tak je vyhlášení programu Trend. Poprosím o další slide. Ten program Trend bude vyhlášený, co je dneska úterý, takže bude vyhlášen ve čtvrtek 6. dubna, s tím, že příjem žádostí potrvá až do 24. května. Ten program Trend je program od Technologické agentury České republiky, tudíž je financován
z českého státního rozpočtu. Proč to říkám? Má určité odlišnosti, výhody i nevýhody oproti těm programům, které jsou financovány z evropských strukturálních fondů, jako třeba aplikace, pokud se bavíme o podporu výzkumu a vývoje. Ty výhody jsou, že tady ten program je určen pro podniky všech velikostí, tudíž i pro velké podniky, a ta realizace toho projektu může probíhat na území celé České republiky, včetně tedy hlavního města Prahy. Tou nevýhodou může být, že jelikož se jedná už o v pořadí 10. soutěž, tak máme k dispozici i nějaké statistiky a ta konkurence tady v trendu bývá výrazně, výrazně vyšší než například v aplikacích z operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. Ale myslím si, že pokud je projekt dobře postavený, navržený a zpracovaný, tak se určitě nemusíte ničeho bát. Jak už jsem zmínil, tady ten program podporuje výzkum a vývoj primárně nových produktů, výrobních postupů, ale i služeb, s tím, že ty projekty by měly být zaměřeny primárně na tři následující oblasti: pokročilé výrobní technologie, materiály, nanotechnologie nebo průmyslové biotechnologie. Tou druhou podporovanou oblastí jsou potom digitální technologie v podobě mikro- a nanoelektroniky, fotoniky anebo často v dnešní době velmi často skloňované umělé inteligence. Tou další podporovanou oblastí trošku navážu na kolegu, který měl výstup přede mnou, tak jsou kybernetické technologie se zaměřením na zabezpečení a konektivitu. Co v rámci toho projektu bude podpořeno, tak to jsou zejména osobní náklady, tedy mzdy a povinné odvody těch vývojových nebo výzkumně vývojových zaměstnanců, kteří se budou na tom projektu podílet. Dále tam můžou být podpořeny náklady na různé nástroje, přístroje, vybavení a technologie, které budou v rámci toho projektu využity, ale pouze formou odpisů po dobu tedy realizace toho projektu. Potom i náklady na smluvní výzkum, pokud byste ten projekt chtěli realizovat s nějakým partnerem, ať už dalším podnikatelským subjektem, vysokou školou nebo nějakou výzkumnou organizací. A potom samozřejmě může být podpořena i nějaká nezbytná režie v podobě přímých a nepřímých nákladů. Určitě vás bude zajímat, kolik byste v rámci tady toho projektu do trendu mohli získat podporu, tak je to až 70% z těch nákladových typů, které jsem teďka vyjmenoval, a to až do maximální výše 25 milionů korun na jeden projekt. Tak, to bylo stručně o trendu. Pokud jste například se už o trend v minulosti ucházeli a z jakéhokoliv důvodu jste dotaci nedostali, buď to jste neprošli hodnocením, nebo na vás nevyzbyla alokace toho programu, tak určitě neváhejte ten svůj projekt oprášit a pokusit se ho přihlásit i tady do této nové soutěže. V případě, že byste takový projektový záměr nebo i úplně nový projektový záměr chtěli konzultovat, tak mě určitě neváhejte kontaktovat. Na konci naší prezentace jsou na mě i na všechny řečníky uvedeny kontakty. Tak to je vše z oblasti dotací a já už teďka předám slovo kolegyni Tereze, která vás pozve na další zajímavé akce, které chystáme v nejbližší budoucnosti. Díky a nashledanou. Tak já děkuji všem kolegům, kteří tady dneska přednesli opravdu velké spektrum tématů. Nevím, jestli jsme vás tím tak zahltili, nebo je všechno jasné, ale dneska nám nepřišel ani žádný dotaz od vás. Tak bych si vám dovolila poděkovat. Ještě tady zmíním zajímavé webcasty a semináře, které budeme pořádat, a ať už se to týká majetkových vztahů v rámci rodiny, nebo kontroly vývozu a exportních kontrol, a nebo potom dalších kritérií, které se týkají udržitelných projektů v real estate, tak třeba vás některé z témat zaujme, případně se můžete podívat na naše webové stránky, kde máme celé spektrum seminářů, které se konají.
A poněvadž nepřišel žádný dotaz, tak se s vámi dovolím rozloučit. Budeme se těšit na slyšenou někdy příště a poprosím vás ještě před ukončením prohlížeče odkliknout krátký feedback, zpětnou vazbu k dnešnímu diskusnímu semináři. Děkuji pěkně, přeji hezký zbytek dne.